mě samozřejmě to rozhodnutí vůbec nebylo jednoduché. Určitě nebylo prováděno z nějakého leknutí, nebo prostě, že by to bylo teď a prostě jsem se rozhodla. Jak bylo řečeno, 20 let jsem byla ve straně, ale bohužel poslední, můžu říct vlastně i roky, se týká vlastně především okresu Most v rámci strany a pak bohužel i nějaké části kraje, tak vnímám, že ta podpora se spíše obrátila proti mně a víceméně už takovou tu delší dobu tak trošku bojuji prostě v rámci své strany. Neodcházím určitě jako ukřivděný člověk nebo zhrzený, není to vůbec v žádném případě z důvodu toho, že jsem neuspěla třeba v kandidatuře na předsedkyni. Není to určitě ani to, že jsme se nedostali jako KSČM do poslanecké sněmovny, protože jsem přesvědčena, že i já jsem se snažila vést tu kampaň opravdu velmi kvalitně, tak abych ukázala ty kvality KSČM, ten program, který opravdu si myslím, že byl připravený velmi dobře a že KSČM je tady pro lidi a že pro ně chce dělat, co může. Bohužel občané rozhodli jinak. To znamená, že není to v žádném případě tento důvod, že bych tam neviděla žádnou další budoucnost v politice. To konečné rozhodnutí víceméně za mě padlo asi po dění u nás v zastupitelském klubu, kdy mi bylo telefonicky vlastně uvedeno, že jsem vyloučena se zastupitelského klubu tady v Mostě KSČM a důvody, které jsem samozřejmě požadovala, tak jsem do této doby nedostala, chtěla jsem je i písemně, ale nikdo už se mnou nehodlal prostě bavit. Poté, co jsem na zastupitelstvu už seděla jako nezařazená, jsem si potom otevřeně říkala, jestli má cenu dál pokračovat v KSČM i za těchto okolností. A musím říci, že i vlastně to, jak jsem čekala, snažila jsem se teda dostat těm důvodům, říkala jsem si, že už asi prostě ta komunikace je na takové úrovni, že víceméně to asi cenu tady v Mostě prostě nemá. Já jsem do KSČM vstupovala díky svému tatínkovi v roce 2001 a vždycky se mi líbilo, že on dělal tu práci prostě pro lidi. Ač nebyl třeba nějak viditelný na zastupitelstvu, tak dělal vždycky takové ty práce, ty činnosti, došel, vyjednal a tak dále. A ty lidi ho hrozně brali a mně se to líbilo. A já, protože vnímám právě ten styl práce KSČM v poslední době tady v okrese a bohužel i v části kraje, tak pro mě ta činnost pro lidi je to podstatný a chtěla bych u toho i zůstat. Bohužel vnímám, že další dobu už se v tomto lišíme a já prostě nedělám a nechci dělat práci pro jednotlivce. Chtěla bych říct, že se teď šíří takové ty záležitosti, že odcházím do nějakého dalšího politického subjektu, že už je to předem domluvený a tak dále. Bohužel to opět zase šíří lidé z KSČM. Není to pravda, do žádného politického subjektu nestupuji. Opravdu jsem řekla, že prostě odcházím, protože v tuhletu chvíli už ta energie, kterou mi to celou dobu bere, bych chtěla věnovat především své rodině. Samozřejmě se musím orientovat i na další ten pracovní život. Nebudu vstupovat do žádného politického subjektu jako členka, určitě ne. Já se teda tam nahážu, jak s tím koleskuje to, že chcete vlastně zůstat v té komunální politice, když nestoupíte do politického subjektu? Já si myslím, že to není podmínka vstupovat do politického subjektu. V současné době asi otevřeně říci, že mám nějaké nabídky v rámci komunální politiky, to asi můžu říci, ale nechtěla bych to dál více rozebírat. Ale za mě teď víceméně je to období, kdy jsem se ani o tom nechtěla bavit. Nechtěla jsem dál rozvíjet nějaké potenciální možnosti a v tuto chvíli prostě o tom víceméně neuvažuji a nezvažuji to. Znamená to, že by si tě pokud bys kandidoval, tak si tě podkřídla může vzít někdo, nějaká strana jako nezařazená? Pokud by to tak bylo, tak určitě maximálně jako nezařazenou, ale není to opravdu teď na pořadu dne. Myslím si, že vlastně tam, kam bych se chtěla orientovat, k tomu se teď dostanu. Kandidovat budeš?
To teď nevím momentálně, ale tu činnost v rámci té činnosti pro ty lidi, tak jak bych chtěla, tak jsem se rozhodla a vlastně po nějaké té diskuzi i po těch volbách, které proběhly, že bych zkusila kandidaturu do Senátu jako sama za sebe, jako Hana Aulická Jírovcová, bez nějakého politického subjektu, který by mě angažoval. To znamená vlastně si to všechno od píky odehrát, 1000 hlasů a tak dále. Musíme, nebo se hlasů podpisu musíme sehnat. A zkusila bych to, protože já si celých 8 let, co jsem v poslanecké sněmovně byla, tak jsem se snažila právě pro ten region co nejvíce bojovat. Ať o té sociální politiky, tak i v další navazující věci. A myslím si, že nějaké věci se podařily, když bohužel třeba jsme nedotáhli věci, které by bylo potřeba. A cítím i vlastně, že je nutnost propojení těch platform, které tady třeba na území našem jsou, které se právě to snaží, nejenom dostat sem ty finance, ale v rámci těch dalších projektů a dalších věcí, ať už je to třeba hospodářská sociální rada, nebo další platformy, které se snaží prostě v rámci toho regionu opracovat. A to je to, co si myslím, že celou dobu chybí. A proto bych ráda vlastně byla to, která by to mohla propojit, a samozřejmě ten legislativní prvek a to zastoupení pro ten region je opravdu nutný a myslím si, že hlavně je důležité znát tu problematiku toho regionu a bojovat za ní. Takže je to teď odchází z KSČM nebo odešla? K dnešnímu dni jsem to datovala, že k 10. tedy vlastně jsem, že odcházím a dále jsem rezignovala na ten post stínové ministryně pro sociální oblast a dále i na předsedkyni základní organizace číslo 2 tady v Mostě. Tak z jaký pozice ty jako budeš pracovat dál? Jako zastupitelka v Mostě. Lze teda říct, že tou primární příčinou toho odchodu byla ta situace tady v Mostě? Je to dlouhodobá věc, která opravdu už je neřešitelná a víceméně tam už komunikace na bodě mrazu, už bych neřekla ani na bodě nula, ale bodě mrazu. A bohužel se to dostalo do osobní roviny a tam opravdu bylo, nerada o tom mluvím, ale jsou věci, které si prostě myslím, že jsou, které by se neměly řešit, ale víceméně byla tam volba jako pomluv v takové úrovni mé osoby a mé rodiny, že to už hraničilo opravdu kolikrát i jako s tím, že jsem se rozhodovala třeba dát i trestní oznámení, ale víceméně jsem si říkala, že se opravdu nebudu až takhle nějak jako schazovat a tak dále. Ale bylo to opravdu tím, že ta snaha ublížit mě a mé rodině byla dlouhodobá a opravdu cílená, značná. Byl potom problém, že ke konci už mě vlastně cíleně nezvali na některé ty setkání na těch úrovních. Znamená, že jsem se třeba nemohla ani pak nějak bránit nebo třeba řešit ty situace. Nicméně předpokládám asi ty názory, jako nebo to, s čím ta komunistická strana přichází na to, toho lidského spektra, to vám zůstává jaksi vlastní, ta levice, že ten levicový pohled na tu věc, jako, když se odblídne od té roviny, jak se personální? Já musím říct, že mám velké sociální cítění, to jako jednoznačně a určitě jako jsem člověk, když bych to tak jako rozdělila, že jsem levicově asi založen určitě, na druhou stranu, a je to asi celá normální, ne úplně se vším, co vlastně jako KSČM nyní jako říká, hovoří, souhlasím, řešila bych třeba trošku jinými způsoby a i to vlastně trošku chci více právě řešit tím, že se jako odpojím od KSČM a chtěla bych to řešit tak nějak jako podle toho reálu a podle toho, co si myslím opravdu, že by pomohlo nejvíce lidem. Myslím si, že jsou tam některé záležitosti, které opravdu jsou sice na papíře dobře psané, ale reálně jako ten život by nedokázal zpracovat. Takže je to třeba vize toho, když by se velmi dobře dařilo ekonomice, když by se velmi dobře dařilo prostě České republice obecně, ale v současné době je to taková nějaká vize, která prostě se
nějak jako nestřetává s tou realitou. Takže jinak jako samozřejmě to sociálno, tam já mám velké, ale je to vždycky tak, že to není jenom v té sociální oblasti, tam je v tom zdravotnictví a i vlastně teď částečně v tom školství, kde jsem se zabírala předškolním vzděláváním plus teda těmi dětskými domovy. A takže si myslím, že tam je strašně moc velké práce, které i teď třeba v KSČM úplně si nemyslím, že je na to stejný názor, tak jak byl předtím, a to já taky jako nemůžu zkousávat v rámci třeba kojeneckých. Třeba nesouhlasím s novým vedením, jako jo? Myslím si, že v určitých otázkách tam shoda není, no, nebo v oblastech. A co budete dělat, když se zeptáme? Já budete hlasnout pětelkou, já? Já samozřejmě... A koláče a štrůdly. Já jsem se zrovna říkala, že to je špatné datum na dnešek, protože... Budeš dobit stromeček. Já vám to teď nemůžu prostě říct, mám to ještě otevřené a budu tak vědět zhruba asi maximálně třeba do půlky ledna, takže... Takže máte nějaké prostě nabídky, takže třeba po novém roce už budete ano, vědět... Ano. Už by to mělo tak vyjít jako do po novém roce, že by jsem teda měla vědět a protože ještě ani není vlastně nic, jako že by to bylo jako už jako odkleplý, tak teď vám prostě nemůžu nic říct. Ale jako chtěla bych... Zůstanete v regionu. Zůstanu v regionu a ráda bych právě pracovala pro ten region, takže... Dá se považovat, co si tady řekla s tím senátem, dá se to považovat za oficiálně jako oznámení, že kandidatura Hana Jirovcová oficiálně oznámila svou kandidaturu. My jsme se včera o tom bavili a jsme říkali, že to vlastně dneska oficiálně oznámíme, takže je to tak. No. Aha, tak dobře. A já se zeptám, na příští rok už jsou senátní. Už jsou, no. Oni jsou z komunální. A i komunál, no. Oni jsou právě z komunální. No a protože paní doktorka Dernerová vlastně byla nově volena, tak ten datum se posunul, ale to období končí... Jasně, no. To nemá na to vliv. No. Tam byla ta převolba, protože tam byly na to ty... Vím určitě asi, že to bude Alenka Dernerů zase a vím možná z ODS, koho postaví. Na to, co jsem prostě jako se snažila teďkon do teďka, jo. Já jako si prostě vidím, že ten region potřebuje, ať už to teďkon je vlastně v rámci těch transformačních fondů, těch peněz Evropy, opravdu to zaměřit, ty sociální dopady, které se opravdu neřeší, víceméně to, co tady si myslím, ty snahy opravdu celou dobu jsou, ale bohužel se to prostě nějak jako nedaří na té politické úrovni. Aby to došlo k tomu, co potřebujeme. Na druhou stranu máme tady opravdu tu krizi těžkou, takže ty sociální dopady, budeme tady mít ještě další větší, si myslím, počet lidí, kteří na to opravdu budou doplácet. Já bych tam zopakovala potom to vlastně, čeho si vážíte, čeho jste docílila za těch 8 let v tom působení v té sněmovně? Co je za tebou? Přesně tak, my jsme se o tom bavili po těch volbách, že to bylo to třeba pro ty horníky, to dostávat, ty kompenzace. Ty kompenzace. Teď jsem ráda, že vlastně došlo na to rozšíření, ještě nám tam chybí teda pro ten ČES, pro ty energetiky, jako zhruba nevíme ty počty, ale myslím si, že ten dopad už by nebyl tak, takže to by byla snaha, která by měla jako navazovat ještě vlastně pro ty lidi, protože i ČES bohužel bude řešit svoje lidi a bude prostě utlumovat. A víceméně teď je asi to nejdůležitější, aby jsme se vlastně na ten region zaměřili to, aby opravdu ty projekty a ty finance, které jsou tady na ně zaměřené a samozřejmě dají ještě se dál čerpat nejenom z těch jednotlivých fondů, ale z těch dalších, tak aby se sem opravdu dostávaly, aby ty projekty vytvářely ty nová pracovní místa, tu alternativu pro ty lidi, kteří budou muset být propuštěni z důvodu teda ty útlumy těžby, ale samozřejmě další věci to sebou nese a to už je pak taková ta velká věc, ty nové alternativy těch zdrojů a to si myslím, že bohužel si to jako politicky nikdo nechce přiznat a nikdo do toho nechce jít, ale je to velký problém, takže to trošku taková otevření Pandořiny skřínky a pyšná jsem právě na ty horníky, jsem ráda, že víceméně u těch důchodů, že se dařilo, že jsme řešili navýšení, výrazné navýšení, i tu valorizaci, bohužel teď asi se bere nad rámec 300 korun pevnou částku důchodcům, což si myslím, že je velmi špatně.
snaží, nebo byla snaha řešit ty sociální dávky, ale bohužel díky pandemii to teda spadlo pod stůl, i když bych ráda, aby těch 15 opatření boje s chudobou, které vznikly tady po jednání místních složek a vlády, tak aby se dál řešily, protože jako to jsou věci, které prostě tady stále bují a ty problémy tady jsou. Pak samozřejmě pro zdravotníky, tam víceméně jsme pro ně vybojovali nejenom ty odměny, ale i těch 1500 korun do těch tarifních složek. Řešili jsme s nima další věci a já si myslím, že tak, jak já jsem celou dobu vnímala prostě ten region a ten kraj, tak jsem se to snažila přenášet právě do té poslanecké sněmovny. Mě mrzí vás, že moc nepodal žádný další projekt do toho transformačního fondu, jako podal některý města do toho. No, jako třeba v východní nádraží Děčíně. No, já si asi zrovna myslím. Já si třeba myslím, že právě konkrétně, když jsem byla v té komisi, které posuzovaly nebo se nějak vyjadřovaly k těm projektům, tak zrovna v rámci té komise jedné, která se právě zaměřovala na tu oblast právě útlumu těžby a tak dále a právě těch inovačních věcí, tak si myslím, že zrovna to nádraží anebo ten Chomutov tam úplně nepatřilo, že to patřilo prostě do jiných projektů, do jiných částí a že těch 15,8 miliardy, které jsou tam alokovány, tak to spíš ubíralo, i když se to zastropovalo vlastně ty možnosti, ale spíše to jako ubíralo těm dalším projektům. A jsem třeba ráda, že tam je projekt na ČSA, víceméně Seven Energy, že tam vlastně i prošel část, nebo víceméně to financování i od ČEZu a další věci, protože to si myslím, že ač to nepokryje celý ten projekt, tak to by mělo být hlavní to činnosti vlastně z těch 15,8, protože tam jsou další fondy, ve kterých jsou další modernizační fondy a tak dále. Pak je tam celostátní, kde je alokováno taky téměř 200 miliard, jo, a to jsou, samozřejmě bude na to pak celá republika, ale pořád ty strukturálně postižené kraje, my, vlastně Moravskoslezský a Karlovarský, by měli mít takový ten trošku pohled upřednostnění a pokud ty projekty budou kvalitní, tak jsem přesvědčená, že by mohly projít. A to je právě to, co by tady jako měl být prvotní snaha Ústeckého kraje plus těch platform, kteří se na tom podílí, aby především ty projekty byly zacílené v rámci té pomoci. No. Neodcházím. Od KSČM určitě ne. Ano. Já neodcházím ze záští, že bych právě z těch důvodů, co jsem uvedla. Mě jenom osobně hrozně mrzí, že vlastně odcházím z důvodu toho, že s lidma, kterýma já jsem vlastně začínala, kterým já jsem věřila, s kterýma jsem bojovala o to, aby prostě jsme mohli pracovat pro lidi, tak dneska už vlastně nemám žádnou komunikaci a víceméně se to všechno obrátilo proti mě. A to je jako jediné, co mě na tom mrzí, ale opravdu to není z nějakých jako důvodů, že bych byla zhrzená, jako že s KSČM nechci mít společného, ne. Já jenom prostě v současné době nedokážu spolupracovat nebo se snažit vůbec o spolupráci se současným prostě obsazením toho okresního výboru. Já teď musím vlastně na příslušné petiční archy sehnat 1000 podpisů, to znamená, budeme říkat alespoň 10% navíc, protože to bude pak kontrolovat Český statistický úřad. Musím odevzdat teda ke kontrole a minimálně myslím, že 66 dnů před vyhlášenými volbami tam musí být složena ta kauce a odevzdaný všechny tady ty věci, které jsou nutné k tomu, aby byla zaregistrována vlastně s tou přihláškou, zaregistrována jako do... Prosím, 20 tisíc, myslím. No, myslím, že 20 tisíc. Jako není to nějaká částka. A rovnou se teda zeptám, kolik jste připravena dát do té kampaně? Taky jsem to probírala. Nějak taky
uvažovat nějaký rozpočet. Ano, rodinný jsme před. Ano, ne, já se jako musím smát, protože já jsem vlastně do těchhle voleb, když jsem do toho šla, tak i právě tím, že jsem neměla možnost se v rámci jako krajského předvolebního nějak prosazovat, tak jsem vlastně víceméně to řešila svými financemi. A já jsem vlastně do těchto voleb do poslanecké sněmovny dala zhruba přes 300 tisíc korun. A takže to bylo v rámci kraje, opravdu jsme se snažili, aby to bylo vidět a aby jsme dělali takovou tu hezkou politiku pro KSČM. A teď, protože se bavíme o okrese, tak ta představa je třeba zhruba nějakých 150 až 200 tisíc. No. Jako samozřejmě nebudou to miliony. Takže tím, že už budete sbírat podpisy, tak budete dělat už tak vlastně tu kontaktní kampaň, vlastně se budete objevovat někde. Ano. Je to vlastně, že musí ten člověk sebrat 1000 podpisů z toho okresu, kde vlastně chce kandidovat. Takže